Ahoj, já vás tam u mýho dalšího videa. Já jsem trošku nachlazená, tak se omlouvám. Ale dnešní video je video, co jsem dostala k Vánocům. Kočka je taky nachlazená. Už nějaký rok tento formát videa točím. Tento formát videa točím a letos tomu nebude jinak. Takže už ani minulý rok jsem se na videu neobhajovala. Proč to točím. Já osobně jenom připomenu, že já to beru jako inspiraci, co komu koupit, když to vidím u jiných lidí a můžete to teda brát tak taky, protože si myslím, že jsem dostala krásné dárky, kterými můžete potěšit nejednu ženu, takže to můžete brát jako inspiraci k tomu, co dát třeba svojí přítelkyni nebo komukoliv k Vánocům, takže jdeme rovnou na to. Já začnu věcma. Miláčku, nechoď tam furt. Tady běž. Já začnu věcma, který jsem dostala od manžela a nebo doma od Ježíška. A prvním je tenhle náramek. Co se děje, prosím tě? První je tento náramek, je to náramek Chloe. Já jsem vůbec netušila, že mají i náramky. Každopádně to asi nezaostří, ale je tam napsáno prostě Chloe, nebo Chloe, nebo jak se to čte ten parfém. A tady je to Nomade, nebo něco takového. Takže takovýhle náramek, hnědej s kamínkama, tak náramek. Katuško, pojď za mnou, pojď. A pak jsem dostala ještě jeden, tady ten vlastně stejný značky náramek a je tam napsáno I am Chloe, prostě musím se to naučit vyslovovat. Prostě je tam napsáno I am Chloe, nebo jest takového, musím se to naučit vyslovovat. A ten je teda takhle na provázkem pramoc hezky. Takovýhle dva náramky. Dobře, když jsme o to Chloe, tak to vezmeme rovnou. Doufám, že to říkám dobře. Ale mám tady takovýhle set, takovouhle sadu. Je to vlastně Chloe a nebo Chloe, říkejme tomu, jak chcete. A já nevím, který přesně to je, ale tady není jakoby vyloženě ten typ toho parfému. Každopádně je tam větší parfém, menší parfém a pak je tam body lotion, takže tělové mléko nebo něco takového. Takže takhle to vypadá krásně, Katuško. To je náramek, to mi tady dech, jo? Takhle to krásně vypadá ta sada a když to odevřete, tak to vevnitř. Tak to vevnitř vypadá přesně takto. Je tam vlastně parfém, je tam malý parfém a je tam tělové mléko. Tady ten je ta úplná klasika tady té značky, ten žlutej. A no, prostě úplná klasika. Pak mám ještě tady ten malinký, až ho vyndám. Tady je k tomu teda ještě maličký balení té voňavky, ale je to takhle vlastně, že to nemá to nastříkání prostě. Takže tady miniaturka a pak tady mám ještě teda tělové mléko a to se bojím, abych vůbec jako využívala, protože já jsem na to docela lajdák, na to natírání se tělovým mlékem a tak mám strach, abych to vůbec jako využívala, ale jako je to krásný a jo, to se takhle šoubuje. To moc necítím přesto, to možný. Jako já mám rýmu, takže... No a voní to prostě, jak to Chloe, jestli to říkám blbě, já prostě nevím. Takže tělové mléko nebo na tělo. Pak jsem dostala, to jsem si taky přála a říkala jsem to v nějakém vlogu. No a to jsem dostala, já už to mám teda odevřený, takže dostala jsem Lumispa Ayo. Já už to mám teda odevřený, ale ukážu vám to takhle. Jak víte, tak já mám Lumispa
svoje klasické a tady to iOS se dá propojit s mobilní aplikací Vera a ukazuje vám to vlastně, jestli správně čistíte pleť, kde máte více nebo lépe čistit pleť, kde to potřebuje více třeba péče, nebo si tam můžete nastavit různý programy a bude vám to ukazovat, jak se vám postupně lepší ta pleť jakoby v té mobilní aplikaci. Což je za mě super, jak říkám, já mám doma klasický Lumispa, ale tohle už je o krok dál. Mimochodem, to, že jakoby dělám Nuskin nebo pro Nuskin, dejme tomu, to neznamená, že dostáváme produkty zadarmo, to vůbec není pravda. Máme jakoby, my máme ty ceny VIP, za který to prodáváme i klientům, takže prostě stejné ceny. Akorát s nějakou slevou, se kterou to u nás pořídíte taky, tak jenom na vysvětlenou. Katuško, tak to Ronestačkovi. Takže takhle vypadá ten Lumispa. A jo, vypadá vlastně podobně jak tam ten, jenom je lehčí a propojený s tou mobilní aplikací. Měla jsem k tomu ještě jednu silikonovou hlavici pro citlivou pleť, která vypadá úplně jako jemňoučce, tak se těším, až to vyzkouším. Ne, že bych měla citlivou pleť, ale je třeba dobrá na krk, dekolt a takhle. Krk, dekolt a takhle, kde je ta kůže vlastně citlivější. A pak k tomu mám ještě teda stojánek, takhle na postavení. Samozřejmě k tomu byl gel, ten mám ale už někde bokem. A pak k tomu mám ještě tady ten oční nástavec, takhle to tam patří. A vlastně tady na to oční okolí, na víčka a tak dále. Takže ještě oční nástavec i s krémem na oči. Ten oční nástavec já jsem u minulého Lumispa neměla, tak na to se moc těším, ale jinak Lumispa jakoby klasicky znám. Ale jsem značená, jakože mám tady to, co se dá propojit s tou mobilní aplikací a těším se na tady to. Pro mě je prostě čištění pleti základ, zjistila jsem, jak ta pleť dokáže být hezká, takže jsem šťastná, že jsem dostala něco, jakoby, co využiju a co je pro mě jakoby praktický, ale zároveň to miluju, takže tak. Pak jsem dostala tady tu kulmu Etafenité, mimochodem to je všechno stále od manžela, která je úplně boží a já jsem si ji teda přála taky. Ačkoliv, o co jsem si jako vyloženě napsala, tak byl parfém a kulma, o to Lumispa jsem si jako jenom řekla. No a tu kulmu já jsem měla možnost vyzkoušet někdy v červnu a úplně jsem se do ní zamilovala. Já to teďka mám tím udělaný, ale je to jako na poprvé, takže je to takový, mohlo by to být lepší, ale úplně ji miluju. Je to v takovýhle taštičce, takže taky super, že to vypadá moc hezky a uvnitř vlastně máte samozřejmě tu samotnou kulmu, tady máte pak do zásuvky a máte tam 4 nástavce, ten je jeden třeba takovýhle klasický, pak tam je takovejhle jako tenkej, já postupně samozřejmě chci vyzkoušet všechny, pak je tam takovejhle a mě nejvíc teda vyhovuje ten nejširší, který mám právě dneska udělaný vlasy, protože to jsou takový nejjemnější lokny, ale ještě rozhodně chci vyzkoušet všechny. Jak bude nějaká příležitost, cokoliv, i kdybych jela jenom na fyzioterapii, tak to vyzkouším. Takže to je kulma. Pak jsem dostala teda ponožky Happy Socks ve spolupráci s Notinem, aspoň jsem pochopila, prostě je tady Happy Socks a Notino. A to jsou klasický dlouhý ponožky, kde je vlastně Notino a bylo to myšleno spíš jako vtip. Pak tady mám Calvin Klein taštičku a v té jsem teda měla ponožky, takovýhle kotníkový Calvin Klein a jsou fakt jako boží, krásný ponožky. A pak jsem tam měla ještě dvoje kalhotky. První jsou takovýhle klasický bílý, úplně jednoduchý, s šedým tady tím a s nápisem bílým. Takže takovýhle jednoduchý bílý. A pak takovýhle krásný modrý. Já jsem nechtěla vyloženě žádný tanga nebo něco, protože jich mám plný šuplík a chtěla jsem nějaký takový pohodlný kalhotky, takže takovýhle klasický prostě, tyto jsou síťovaný a jednoduchý, hezký. No, co tady máme dál, tak jsem ještě dostala takovouhle krabici, kterou manžel zabalil, jak přišla. A to teda musím říct, že jsem si objednávala.
to mě nechal si objednat, že mi to zabalí, ať si to objednám. A koupila jsem si, dostala jsem tady ty šampóny Herbast. Slyšela jsem na to samou chválu, tak jsem na to zvědavá, měly by potom růst vlasy, mně se strašně líbí ten design, takže jsem si vzala šampon a kondicionér, nebo respektive toto je kondicionér, toto je šampon a ještě k tomu mám takovejhle nějaký spray pro růst vlasů, tuším, že to je pro růst vlasů, nebo je tady něco, jo, pro růst vlasů, takže takováhle trojice, je to boží, mně se strašně líbí, jak to vypadá. No a já jsem vychytala sadu 1 plus 1 zdarma, takže vlastně to stejný trio mám ještě jednou, takže to bylo úplně bezvadný a aspoň to mám teda do zásoby, takže to jsem vychytala krásně a z toho mám hroznou radost. A to je myslím všechno od manžela, pokud se nepletu. Jo, a teď tady mám ještě věci od babičky. První, co jsem dostala, tak jsou tady ty tepláky Adidas. Adidas a takhle po boku je napsáno Adidas, tak ty jsou boží. Ještě jsem si je teda ani neskoušela. Pak jsem dostala kožený kalhoty. Obdivuju babičku, že se pustila do koupy kalhot, protože typnout si velikost, kromě ještě málo, který sedí, ale dostala jsem kožený kalhoty takhle s flitrama. Prostě úplně obyčejný dole uplý. Kožený kalhoty. Pak jsem dostala takovou halenku a ta je teda neskutečně příjemná, musím říct, jako fakt hodně příjemná a je to teda taková s dlouhým rukávem a dole má takovýhle flitry nebo to, tak třeba k leginám bude určitě super, jakože vypadá moc hezky. Já už teda musím začít jako třídit šatník, protože jinak to nebudu mít kam dávat, ale prostě to musím nějak přetřídit. Co už nenosím, tak už tomu nebudu dávat dál šanci. Pak jsem dostala takovýhle ponožky kotníkový, pak jsem dostala legíny workout. Jako kdybych cvičila, ale možná babička chce, abych cvičila. Takže takovýhle legíny, úplně obyčejný. Pak jsem dostala kalhoty, jakoby džegíny, prostě takový ty džínový, možná džegíny se tomu říká, džínový legíny. Pak jsem dostala zase ponožky, troje vysoký. A pak jsem dostala mikinu. A to je takováhle Let It Snow. To je krásná vánoční, nebo mikina, svetr, vánoční svetr. No, ještě jsme teda dostali od manželovy babičky. Jsme dostali semišový povleč, tak to jsme ještě dostali semišový povlečení a jinak jsme teda ještě dostávali peníze, ale tak to jako jenom zmiňuju, ale co jsme ještě dostali, pak ještě u mojí mamky, to vám tady teď vložím, tak já věřím, že jste se nelekli mých kruhů pod očima a pokud mi teda vyšel můj plán, tak jsem vám to vložila. Pokud mi teda vyšel můj plán, tak jsem vám to vložila do toho videa, co jsem dostala k Vánocům. Jelikož je 23. prosince, my už máme za sebou prvního Ježíška u mojí mamky a dostali jsme tam toho poměrně dost a nechci, aby mi to tady překáželo a upřímně to chci používat, takže vy to sice uvidíte ve dvou videích, jakoby co jsem dostala já a co dostala Katy, ale mě tady momentálně zabírají věci nás tří, ale manželovi vám ukazovat nebudu. Takže jdeme rovnou na to. Jako první, co jsem si sama vybrala, tak je tato bunda. To je jedna z věcí, kterou právě už chci používat. A je to taková světlá žlutá, bych řekla, ona je taková možná bežovo-žlutá bunda, která je strašně dlouhá a zároveň jako zahřeje a zároveň prostě není těsná, takže se v ní můžu normálně volně pohybovat, což je jako za mě úplně super. A my jsme ji teda kupovali s mamkou v Teranově, takže konečně bunda, která mi tak nějak jako vyhovuje, já vám ji ještě ukážu buď na sobě, nebo fotku, nebo něco, ale jsem v ní úplně nadšená. Protože jsem opravdu dlouho zháněla bundu, která by byla volná, ve které bych se mohla v klidu hejbat, neděsila bych se, že když se ohnu, tak mi praskne zip, jelikož prostě mám všechny bundy, co jsem si koupila třeba už
dva, tři roky, takže jsem chtěla už jinou a chtěla jsem nějakou pohodlnou. Další věc, co jsem dostala od mojí mamky a bráchy, jo, berme to dohromady, tak jsou tyhle pucle a mám z nich jako hroznou radost. Je tam 1000 puclíků, až na to budu mít čas, tak si k tomu sednu. Dneska to ještě nedám a myslím si, že o vánočních svátcích, no, uvidíme. A je tam teda 1000 puclíků a je to takhle Harry Potter, Hermiona, Hedvika. Je tam ten vlak do Bradavic, Bradavice trošku. A je to i v takovém super kufříku, takže já jsem úplně nadšená. Já jsem takový, vyslovila takový přání před bráchou, že bych si přála pucle a že miluju Harryho Pottera, tak třeba s Harry Potterem, že bych si jako doma skládala, že budu mít náhodou nějakou volnou chvíli. Mě to vždycky bavilo. Těšila jsem se na to, až bude Katuška ve věku, kdy bude skládat pucle, na to si ještě počkám. A tak jsem dostala svoje vlastní a mám z toho hroznou radost. Tak tady mám věci Katuška, to dám zatím bokem. Další věc, co jsem dostala, tak jsou Calvin Klein. A teď co? Jsou to Calvin Klein boty. Já jsem chtěla kotníkový bílý boty. A jelikož moje mamka je hodně na značky a jede tady ty Calvin Klein a tady to, tak já jsem dostala kotníkový bílý Calvin Klein boty. Mám z nich radost, jsou úplně parádní, akorát teda bílý, ale já jsem si bílý přála, ale jakože prostě bílá bota, chápeme se, takže si je budu muset asi trošku šetřit, ale jsou úplně boží. A já už teďka jsem si prostě sepsala jakoby seznam věcí, které bych chtěla a nechci už si zbytečně kupovat věci navíc blbosti. Takže za tyhle jsem neskutečně vděčná, že je mám, protože věřím, že se budou jakoby hodit ke všemu. A ještě si pak do sbírky do budoucna koupím k tomu takový ty klasický třeba Nike kotníkový, takový ty jakoby širší, větší. Ale tady ty jsou parádní, dámský, takový jako elegantní, bych si troufla říct, tenisky klasický, takže úplně to miluju, jsou krásný, mají takhle i na podrážce. Nejde to vidět, možná, když ne. Jo, teď mají tam i Calvin Klein, jsou prostě úplně boží, takže mi udělali velkou radost. No a pak jsem dostala knížky čtyři. První je Setkání s tajemstvím. Je to kniha neskutečných a záhadných příběhů, které se však skutečně staly autorce, jim známým nebo lidem, kteří se s nimi známé astroložce svěřili. Mají nádech tajemného a nevysvětlitelného a jsou zaměřené především na zázračná uzdravení, nevysvětlitelnou a nenadálou pomoc v nouzi, na nahlédnutí do minulých životů a tak dále a tak dále. Takže fakt krásná knížka s tématem, který mám ráda a který mě baví. Dále, a na to se těším moc, horoskopy na rok 2023. Každým rokem prostě je vydává a jsou tam základní předpovědi, rady a tak dále. Prostě je to tam třeba co čeká Čechy, Beran, jo, mám hnedka na prvním, na první stránce mám Beran a můžu tady vlastně všechno přečíst, tak nějak jsem to ještě nestudovala, takže to musím nastudovat a kouknout se na to, hrozně mě to zajímá, ale jak tak koukám, tak já budu mít tu první stránku, tady je až potom bík, tady, Beran, takže jakoby až po celé, co to týká mě, jo, no, takže se těším, až si to jako pročtu. Pak jsem teda dostala motivační diář, s ní plánuj a zapisuj, což samozřejmě ano, mamka si typla perfektně, protože já jako miluju diáře a jak asi víte, tak si všechno prostě zapisuju, ale já už teda jeden diář mám, takže už jsem si ho koupila akčně, takže uvidíme, jestli si ho nechám třeba jako druhý, anebo uvidíme, no, je to vyloženě na rok 2023, takže si ho asi nechám jako druhej. Pak jsem dostala, prosím pěkně, knížku o výchově, což tady jsme jako tak, já mám radost ze všech dárků, ale tady jsme tak jako na hraně, protože já jsem v nějakém videu říkala, že nemám ráda knihy o výchově, protože vím, že si to dělám podle sebe a že mám nějakou svoji intuici. Každopádně toto je knížka Maminko nekřič.
a je to vlastně jak zkrotit emoce a porozumět dětem. Což si myslím, že není vůbec špatný si přečíst, protože všechny máme někdy stavy, kdy máme pocit, že bouchnem. A říkám, že já je nemám. Mám a jsou období, kdy jsou třeba jakoby častěji, nebo kdy mám pocit, že přijdou častěji a tak dále. Takže toto je vlastně, úzkost, vlastně únava, jiné stresové reakce vedou k tomu, že matka, že jako matka reagujete zcela jinak, než byste chtěla. Vy toho pak litujete, samozřejmě. Chcete-li to změnit, potřebujete se naučit své emoce vnímat, dívat se na ně zvenčí a správně s nimi zacházet, nepotlačovat je, ale ani se jim nenechávat převálcovat. Takže zkusíme, uvidíme. Ještě jsem se do toho jako ani nedívala. Stejně nastudovat si to nemůžete, ale třeba mi to dá nový pohled na svět a třeba mi to fakt nějak pomůže. Tak jsem dostala tady tenhle podtácek mamince pod kafíčko. Ne, že bych chtěla kafíčko, ale prostě jsem dostala takovýto podtácek, který vypadá prostě takhle. Takže podtácek. Pak já to tady mám dohromady s kapou, takže pak vyloženě přímo od mýho bráchy, který to koupil. Mimochodem mýmu bráchovi je 18 a já opravdu oceňuju, že si vzal ten čas a ty peníze a jelikož měl jenom brigádu a ty peníze prostě z té letní brigády si nechal a koupil nám všem nějakou maličkost. Prostě ty peníze se naskládají, znám to a fakt si toho cením, jako. Jsem fakt ráda a je super, je moc hodný. Tak jsem dostala tady tu DAF sadu a jelikož tam jsou 4 věci, jako je mycí gel nebo sprchový gel, tělové mléko, krém na ruce a bambusová čelenka, tak pevně doufám, že to nebylo nějak drahý, protože opravdu vím, že ty peníze měl z brigády a mohl si za to koupit úplně cokoliv, takže nechci, aby za mě utrácel moc peněz, takže ještě vám to ukážu, jak to vypadá vevnitř. Má tam takovýhle obal a je tam teda tělové mléko, schválně čuchnem, krásně voní. Tělové mléko, sprcháč, to se hodí jako vždycky, a ten je nějaký smača. Jen voní moc krásně, takže to. Pak je tam bambusová čelenka. Tak to je perfektní. Ježiš, to je příjemná. Tak z té mám fakt radost, tu budu používat rozhodně. No a krém na ruce teda. Takže děkuju, Paťo, seš skvělej brácha. A ten je úplně maličkej, nebo úplně maličkej není, ale jakoby oproti jiným krémům je to super. Že to můžete dát třeba do kabelky. Krásně voní, fakt. Nechám si to všechno samozřejmě, ale mám z toho fakt radost. Prostě vždycky, když mi dá brácha jakoby nějaký první dárek, myslím 2 roky zpátky to byl první dárek k narozeninám a do dneška si to pamatuju. To mi koupil takovýho velkýho jednorožce, má ho teďka Katy, co se dává do mikrovlnky, co hřeje. Ti nedávám, ale jako ruku. No a letos právě mi dal první dárek k Vánocům, pokud se teda nepletu, tak mi dal první dárek k Vánocům a to je tenhle set a věřím, že na to nezapomenu nikdy, protože je to jenom set, ale dívejte se, jakou mám z toho radost. Tak, to jsou manželovy dárky, ale můžu vám teda ukázat jenom tak v rychlosti, že dostal tady ten projektor na mobil, on si ho přál, takže pak dostal trhnky, takovýhle, ale teda je tam XL a manžel má M, tak uvidíme, jestli mu to bude. Já jsem dostala ještě takovýhle tílko, Calvin Klein, a je tam This is Love, takovýhle prostě tílko černý, Calvin Klein. Já budu úplně parádní. A pak jsem ještě dostala, jo, a z toho jsem měla asi největší radost, nebudu vám lhát, tak jsem dostala Calvin Klein čepici, já jsem chtěla nějakou čepici. Ta čepice je úplně nekvalitní, než prostě klasicky levný. A prostě mám svoji vysněnou Calvin Klein čepici. Nebo já jsem, Lákine, boucháš mi do toho. Já jsem neměla vysněnou Calvin Klein, já jsem prostě chtěla nějakou značkou čepici, která bude kvalitní a hezká. Takže splněno, díky mami, miluju tě. Protože to vybrala určitě mamka, věřím tomu, protože mamka je na Calvin Klein, brácha by mi vybrala Adidas.
A to už je pak tady katušky, to vám zase ukážu v příštím videu. A ještě se teda podíváme dál. Taky jste si mysleli, že už to je všechno, že? Já u stromečku taky. Tenhle polštář jsem dostala od mojí mamky a zadržovala jsem slzy, protože když jsem to četla, tak se mi chtělo brečet. Není to takový ten klasický text, který máte na všech hrncích a tak, je to trošku jiný text. A opravdu jsem zadržovala slzy, abych tam prostě nezačala řovat, protože vím, jak bych se rozeřvala a mamka obejmula, nedej bože, tak bych řvala ještě víc, takže... Vidíte, jak umějou maličkosti prostě zaujmout a dostala jsem tady Calvin Klein věci, ze kterých mám radost, ale rozbrečet mě dokázal jako polštářek a já jsem mojí mamce dala hrnek nejkrásnější anděl si ty, maminko, a ta teda začala brečet, takže jsme obě dvě takový cítě, ale tady na tom polštářku je napsáno mé dceři, vždy když položíš hlavu na tento polštář, pamatuj, že jsem pořád s tebou. Kdykoliv se budeš cítit smutná, pamatuj, že jsi moje milovaná holčička. Nezapomeň, že jsi odvážnější a silnější, než si myslíš. Jsem na tebe hrdá, máma. A teď se můžu uklidňovat 10 minut. Prostě ten text je strašně hezký a není obyčejný, jak většina ostatních, a prostě dává smysl a je fakt boží. Pokračujem dál. Ještě vám rychle ukážu, co dostal manžel. Dostal bundu na lyže, ale nebudu vám ukazovat jakou. A dostal oteplováky na lyže, taky nebudu vytahovat. A dostal tepláky, ty vám teda ukážu, ty jsou boží, a dostal takovýhle Adidas tepláky, mi se moc líbí, červený a s úzkýma prostě nohavicema, takže takovýhle ještě Adidas tepláky. No a to je všechno, co se týká mě a manžela, pokud se nepletu, ale jako myslím si, že dárku až. A je to všechno, takže zpět k tamtomu videu. A pak jsme ještě dostali u manželových rodičů losy, ale vyhráli jsme jako velký kulový. A to je myslím všechno. To je myslím všechno, protože pak jsme teda ještě k tomu dostali peníze. Ale z toho semišovýho povlečení jsme měli taky obrovskou radost, protože my ho milujeme a toto je prostě jednobarevný a skvělý, takže z toho mám hroznou radost. Tak jo, tak to je všechno. A... No, já doufám, že se vám video líbilo. Napište mi schválně do komentářů, co jste vy dostali pod stromečkem, nebo co jste dostali od Ježíška, jestli tam našli to, co jste si přáli. No a uvidíme se zase u dalšího videa. Mějte se krásně a nevím, kdy to vyjde, tak vám nebudu přát hezký svátky. Každopádně mějte se krásně, ahoj.